Zdravíčko dámy a pánové, u dalšího videjka dneska se spolu podíváme na to, jak zaplatit vaši fajfku na Instagramu za 17 euro. Pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku a začínáme. Mé jméno je Frajer. Tak, už teďka můžeme dát lajček, myslím si, že to bude v pohodě. Ukaž. Každopádně Roman mi poslal, šup. Vy si můžete koupit Verified na Instagrame. Subscribe your profile to Meta Verified on Instagram. Čo? To si fakt môžeš kúpiť Verified. Instagram za prvý deň mal 40 miliónov platených Verified, zarobil na tom 660 miliónov? Dobre. Overenie spoločnosťou Meta. Pridajte sa do poradovníka na overenie spoločnosti Meta. Vylepšené overenie, proaktívna ochrana, priama podpora, exkluzívne doplnky. Čiže ty sa najprv prihlásiš, že o to máš záujem a potom ti oni vyhodia, že čaute, môžete ísť do toho, hej? A stojí to 17 dolarů měsíčně. Vy si teďkonc mohli všimnout, že skoro každý má na Instagramu fajfku. Proč se... Tam o tohle video můžeme oficiálně nazvat zase reakce na reakci z reakce. Tadá. Prostě ale jakože na jednu stranu jako OK, můžete si koupit tu fajfčičku modrou, u profilu vypadá to fajn. Já se o to sice snažím už asi poslední dva roky a furt bezúspěšně, protože furt jak si nesplňuji podmínky. A teď bys to stačí dávat měsíčně 17 euro, však na to v pohodě mám. Stačí, že si platím už Spotify a tady ty věci, tak jako v pohodě. Jako neříkám, kdyby to byly třeba 2-3 eura měsíčně, tak si řeknu ještě, že OK, chtěl bych více pracovat přes ten Instagram a tak dále, tak mi to dá asi smysl, OK. Ale kurňa, 17 euro a ještě k tomu za měsíc, to už mi přijde jako přehnané. Se to děje, co se stalo? Meta spustila Meta Verified v České republice a na Slovensku. Co to vlastně znamená? Je to stejný jako Twitter Blue. Můžete si zaplatit předplatný, nebo platíte si měsíčně předplatný, který vám umožňuje mít na profilu fajfku, tím pádem zvýšit viditelnost toho, že jste skutečná osoba a skutečný profil. Výhoda jsou... Jako jo, jenomže zase ta fajfka měla svoje výhody, že prostě... Ju nešlo získat jen tak a navíc kdo ji měl, tak už jste fakt věděli, že to prošlo tím ověřením, jo, proto já jsem to chtěl mít na tom Instagramu, protože jsem pak chtěl pracovat víc na tom Instagramu, ale dobré, budíš, ok, jestli prostě jako mají spíš potřebu si to platit a už to nejde tím pádem získat tak, jak to šlo doteď, tak je to celkem v high, no ale tak pokud ti lidi na to mají, nebo ti samotní tvůrci, případně majitele firem, proč ne, ale jako cena podle mě je přestřelená. Exkluzivní samolepky, který dostanete 3, jestli se nepletu 3 nebo 4 samolepky, který můžete... Prostě 3 samolepky, zaplatíš si 17 euro a máš 3 samolepky, to je opravdu úžasné, jako já se nestačím ničemu divit, prostě meta, ty vole. Dick, 17 euro měsíčně za fajfku a nálepky, čau tě. A ještě další zbytečnost dostanete 100 hvězd, který můžete využít na facebookových streamech. Ok, dobře. Beru to zpět, je to strašné. Hvězdičky a můžete to využít na facebookových streamech. Meta. To je prostě meta, tady není o čem. Tady není o čem. Na čo ti to je? Viete, na čo to je jediné dobré? Keď máš firmu, robíš firemný Instagram, chceš, aby bolo jasné, že to je váš firemný Instagram a potrebuješ náklady na firmu. Přesně tak. Přesně tak. Ja v tom taky nevidím žádný jako jiný potenciál de facto. Jedině na to je dobré, na nič jiné to dobré není. A poslední výhoda je ta, že dostanete přímý kontakt na podporu, pokud bude něco špatně. Wow, tak tomuhle říkám fakt výhoda jak svině, však co, však tam máš bota, ne? Člověk to řeší podle mě až, jak to je první, druhý a třetí stupeň, a až třetí stupeň myslím řešit člověk, mám taky dojem. Nebo mi případně napište do komentářů, jestli je to jinak, ale já mám za to, že jedničku a dvojku vždycky řeší o boti a pak už to ten... Pokud jste ve třetí fázi, že už fakt je to prostě těžký, tak pak už to za vás řeší člověk. Ale, no. Můžete napřímo kontaktovat podporu. Jo, kde ti bude vlastně prvé 3 hodiny odpisovat bot a možno se tam někdo živý objaví raz za čas. Ano. Ano. Dává to smysl u tvůrců, který vydělávají tím, že mají Instagram. Který... Ako podle mě, pozri se, pokud někdo nemá IQ 3, tak vie si dohledat, či je někoho profil real. Vie si dohledat prostě aj ten prelink, aj tento prelink. V popise ti úplně stačí na to, že preklikneš sa. Přesně tak, přesně tak. Pokud si to umíš upravit a vypadá to hezky a nedělá to za tebe komp, i když dneska ta umělá inteligence už je celkem na dobré úrovni, když umí psát třeba i scénáře k videím, ale jako chápeme se. Každý má svůj styl popisku, který si drží a který prostě má. Je to fakt, něco na tom prostě bude. Hej, dojdeš a...
Dick, však to je Adam. Ako podľa mňa táto modrá fajfka, akože dobre, jasné, je to taká tá bodka toho, že OK, Instagram ano. Potvrdil, že si to ty. Čo mne teraz bráni, hej? Čo mne teraz bráni urobiť si RHTVLDN, AI-kovo ti nejako porobiť ksicht a dobre, ty by si sa odvolal na ten support a tomu supportu by trvalo tak dlho, kým by fakt overili, že to nejsi ty alebo niečo, vieš? Podľa mňa za 17 euro? Kámo, neviem, podľa mňa to je... Jako každá věc, prostě má to svoje pro a proti. Ale zatím ty pro věci nevidím, spíš tady vidím furt nějaké protiklady. Já nevím, prostě nemůžu si pomoct. Strašne zbytočné. A ja akože som aktívny na Twitteri, ja veľmi rád akože twitterujem, hej. Platím si ani ten Twitter Blue, lebo proste pre mňa to není užitočné. Keď chceš vedieť, že či som to naozaj ja, si pozri, jak je toto napísané, vieš, keď to už niekoho strašne zaujíma, aby mňa followoval ako reálnu osobu, tak proste na čo by som si to platil. Až tak mi strašne na tých sockách nezáleží, aby som si to platil. Hovorím, je to dobré možno pre nejaký starting business, hej, napríklad predstav si, že ideš robiť, kámo, keramické misy. Trepnem. Robíš proste keramické misky, existuje 4000 shopov, čo keramické misky predávajú a budú sa tvariť ako ty, ale proste reselujú hovno z AliExpressu, tak a proste vykradnú ti tvoje, tak tam to chápem, hej. Chceš mať tú fajočku zaplatenú, chceš mať tú Jo, jasné, chápu, tohle dáva smysl. Možnosť proste vyčinievať od tých ostatných, že ty to seriózne proste robíš a chceš akože dať tú bodku navyše, že aha, to som ja. OK, tam by som to chápal, hej. Ale proste v prípade niekoho ako je Adam, alebo možno ja, hej, ja sa akože zrovna nebojím, že mňa by niekto proste vyfejkoval. Viete si overiť, hej, dojdeš na ten Twitter, vidíš tento účet, vidíš Duklok tweet, vidíš to, tento ad, hej, na Twitteri. Jo, teraz mi dojdeš na nejaké moje video, alebo tunak na tento preklik, dá ťa to na ten istý profil, a dá, tá asi to bude on, tá je to asi v pohode, tá asi chill, vieš? Mňa Instagram overil dávno, platiť si... Jako tohle očividne jde podľa mňa taky, pretože samozrejme ako... Jasen, kdo by to dělal, kdyby si tam dal ten tvůj odkaz, ale jo, jako na jednu stranu, ano, máš pravdu. Já jsem třeba myslel, jo, že ten člověk si může dát stejné jméno, stejnou profilovku a dá si tam i stejné odkazy, ale ve finále prospěšnému to nějak nebude, chápeš? To je vlastně jakoby easy propagace, když to tak vezmu. Takže na jednu stranu, co mě teď napadlo, tak ze začátku se zdálo být jako dobrý nápad a zároveň jsem se teďka úplně utopil, protože chápeme se. Smysl by to až jako z pozice toho, co by to dělal, by to nedávalo. Si zaverify, to je strašná sračka, povedané. Haha, postovanie, vieš. No počkaj, Twitter to má jak? Twitter má, že má rozdelený modrú fajfku a oranžovú, nie? Toto, tu nejak máš zvlášť, máš takúto sivu, lebo je to government, skupina, teda stránka. Potom máš tieto klasické, čo sú proste, oné, verify note kúpené, nie, Twitter Blue. A potom sú také oranžové, to má tuším IGN-ko, alebo kto to má? IGN-ko to má, it's an official organization, aha, okej, okay, okej. Okay. Čiže je zvlášť individuum, je zvlášť organizácia a je zvlášť politická nejaká vec. A, ok. Když okay. Potaháš hru a nedostaneš srdíčka od všech spoluhráčov. Nevšie, že vy si mne vôbec nevážite. Vy v tých komentářích máte byť ako Danny, konečne, ty si to prežila. Si nejlepší královna, milujeme tě. Díky bohu, že prostě si to zvládla v té nemocnici, že jsi si živá. A tam je 16 komentářů. Budeš to komentář teď hned, nebo já se do té nemocnice vrátím. Já ti garantujem, že ta holka je prostě NPC. A že to je error v tomhle světě. Běžte naběhnout a napište tam komentáře, nebo se tam vrátím. Tak běž a klidně tam zůstaň. Fajfka se propíše i na Threads. Pokud používáte Threads, tak se propíše i tam, takže budete mít ověřený účet i na Threads. Ale další věc, kterou teď z Instagram, Meta, Facebook udělali, je to, že Threads je blokovaný v Evropské unii. Takže pokud... Keby som vyslovene videl, že si ľudia milia nejaký profil, ktorý ma fejkuje, tak asi možno by som vedel si predstaviť, že do toho nejako investnem. Ale pokiaľ ja viem priamočiaro ukázať, že čo sú moje proste profily hore dole na Instagrame, na YouTube a tak ďalej, tak proste prečo by som si to platil? Vieš čo, ja som napríklad Instagram som nemal verified po 200 alebo 300 tisíc followerov, kam. A fungoval som v pohode. Firmy vedeli, že to je môj Instagram. A to je práve ono, ľudia presne. Vedeli, že to je môj Instagram. Keď nejaký fake profil došiel, tak ľudia ho normálne vyhlásili, že Dick, čo fejkuješ Dušikého? Si ty normálny? Vieš, ja si neviem predstaviť, že pre mňa to predstaví nejakú strašnú výhodu mať zaplatený verified profil. Keď vám to dáva zmysel zaplatiť. Vypadá to cool.
Je to flex? Chápeš? Ty si ho, prečo ne? Ale pre mňa to není proste nejako zaujímavé. No nič, dámy a páni, my ideme dejtovať čajočky. Dneska už ideme na to. No. Ne, tak samozrejme, ako je to fakt. Je to proste... Je to takové to... Plus. Každopádne ja vám ďakujem moc, že ste sa dodívali až sem, dámy a pánové. Pokud sa vám videjko líbilo, zanechte like, koment, prípadne sdílejte, hodne mi to pomôže. No a my sa uvidíme u dalšieho videjka. Vím, že ten nejsem aktivní, vím to, ale pokusím sa to napraviť. Pokúšam sa to de facto každý deň, ale chápeme sa. Jo, takže nebojte, vydržte, všechno bude. Ja vám vieť.